V Tachově se opět po roce slavil Den učitelů. Pracovníci vzdělávacích zařízení ve městě si ho připomněli v pátek 24. března. Program pro ně připravil zdejší odbor školství. Víme, že 28. březen je Den učitelů a už se stalo tradicí, že v předvečer tohoto svátku přijímá vedení města v čele s panem starostou ředitele našich škol. A to bez ohledu na to, kdo je jejich zřizovatelem. V kanceláři starosty se tak sešli zástupci celkem 14 zařízení, 8 městských a 6 zřizovaných Plzeňským krajem. Přistoupili jsme k tomu, protože si myslíme, že jsme všichni z jednoho města, že jsme vesměs tady všichni Tachováci, včetně ředitelů, a všem nám jde o stejné výsledky, jak u dětí, žáků, studentů, tak aby samozřejmě byli dobře vzdělaní a aby se dokázali uplatnit v životě. Je to milé, protože vlastně je pravdou, že i když nás zřizuje Plzeňský kraj, třeba v mém případě, tak pořád jsme na území města Tachova, pořád tady vzděláváme děti, které jsou z Tachova, a tak si myslím, že patříme všichni dohromady, že máme všichni stejnou práci i stejnou jakoby povinnost vůči městu těm dětem dát co nejvíc. Nehraje roli, kdo je zřizovatelem školy, ale všechny tyto školy a školská zařízení jsou na území města Tachova, vychovávají tachovské děti a všem patří dík za to. Obdobně se vyjádřil také místostarosta města a náměstek hejtmana pro oblast školství Jiří Struček. V celokrajském měřítku si prý místní vzdělávací zařízení nestojí vůbec špatně. Jsem hrdý na to, že v Tachově školy a školská zařízení fungují bez problému, a myslím si, že to je tím, že právě ty školy vedou dobří pedagogové, dobří ředitelé, a doufám, že to tak zůstane i do budoucna. Přijetím uvedení města však program spojený s oslavou Dne učitelů nekončil. Pokračovalo se ještě večer ve společenském sále, kam už byli pozváni skutečně všichni pracovníci zdejšího školství. Setkání mělo jako obvykle podtitul Bez kravat, sak a dlouhých rob. Není to žádný ples, jde nám čistě o setkání, abychom se jednou za rok všichni viděli, abychom si popovídali hlavně ne o práci, ale hlavně o životě a trošku se pobavili. K životu bohužel patří i ty nejsmutnější události, protože tachovskou učitelskou rodinu v uplynulých dnech navždy opustili dva dlouholetí pedagogové. Úvod pátečního večera patřil vzpomínce na ně. Byli jedními z nás, byli z našich řad, byli to kantoři Karel Chaloupecký a Jaroslav Kulpán. Já bych vás chtěl požádat, abychom si tichou vzpomínkou na ně ještě vzpomněli a vzdali jim poslední hold. Jestli byste mohli, prosím vás, povstat. Děkuju vám. Další program už měl tradiční podobu. Pro všechny účastníky byl připraven slavnostní raut, poté už přišli na řadu živá hudba a tanec. V každém případě patří poděkování nejenom ředitelkám a ředitelům, ale všem pedagogickým pracovníkům, ale nejenom pedagogickým, ale i ostatním, kteří jsou ve školách, protože smekám před jejich prací a za to jim patří opravdu velký dík. Přeji všem kolegům, učitelům hodně zdaru v jejich nelehké práci. Tak samozřejmě říká se pevné nervy, úsměv na rtu, pokud to jde, a hlavně všem školám, městským i krajským, tak hodně dětí, abychom měli pořád plno.